Od pondělí 15. září bude zahájena první etapa revitalizace veřejných ploch místní části kolonie. Bude začínat stavebními úpravami ulic Tyršova a na Hřišti a částečně se dotkne i ulic Sušilova a na Plavisku. Vlastně tato revitalizace bude souviset i s výstavbou nových parkovacích míst, úprav dětských a sportovních hřišť, veřejného osvětlení a samozřejmě ploch veřejné zeleně. O jednotlivých etapách revitalizace byli obyvatelé informováni dopisem. První etapa by měla být ukončena v prosinci letošního roku, druhá bude zahájena v březnu a ukončena by měla být v srpnu 2015. Jsou kalkulovány na 47 milionů, včetně DPH, a budou hrazeny jak z dotace z Evropského fondu pro regionální rozvoj, tak z městského rozpočtu. Obyvatelé kolonky musí před zahájením stavby přeparkovat svá vozidla. Během tohoto víkendu strážníci městské policie rozdají takové upozorňovací lístečky za stěrače vozidel, které budou parkovat v kolonce. Dále proběhne několik rozhlasových relací v centru města, aby občany upozornili, že se vozidla mají přeparkovat. Možnost bezplatného parkování mají u Věžového domu, a to na základě radnicí vydávaných karet, kterou obdrží na odboru správy a údržby majetku v městském úřadě v 9. patře. Tyto karty bude vydávat kancelář 911. Během stavby bude řada dopravních omezení a změn ve směrech průjezdnosti přilehlých ulic. O všech změnách budou obyvatelé průběžně informováni.